Celé rodiny napříč generacemi si poslední letní neděli užívali nádherný den plný zábavy a her. Na letní scéně areálu Benedikt se konala akce Fandíme rodině, kterou podporuje statutární město Most. Akce je primárně zaměřena na seniory, to znamená, že tady čekají aktivity seniory a děti, případně jejich vnoučata. Snažili jsme se udělat všechny aktivity, které tady jsou dneska, aby to mohli plnit i seniori, i děti. To znamená, že tady jsou připravené atrakce pro ně, budou tady tancovat babči mažoretky a děti, aby to bylo kontrastní. Máme tady moderátora, který pro ně připravil zase zvlášť soutěže, aby mohli plnit i seniori, i děti dohromady. Společně strávené chvíle prarodičů s vnoučaty jsou pro obě strany důležité a je třeba si uvědomovat pozitiva vazeb mezi generacemi. My už dlouho pociťujeme to, že je třeba stmelovat rodiny, takže protože děláme akce hodně pro rodiče s dětmi, teď jsme se rozhodli, že potřebujeme do toho dostat ještě ty seniory, takže to účelem je stmelit celou rodinu i s těmi seniory. Pořadatelé připravili pro návštěvníky soutěže. Hry, taneční umění předvedly žákyně 8. základní školy, ale taky babči mažoretky, bylo co jíst i pít a k tanci a poslechu zahrála mostecká skupina Sortiment. Cílem akce bylo spojit a zabavit rodinu. Jak se ukázalo, cíl byl úspěšně splněn. Je to hezky připravený, no, my jsme tady s vnoučatama, takže vnoučata jsou spokojený. Jsem tady teda dneska poprvně, ale líbí se mi tady, je to hezky. Je to moc pěkný, hlavně je to dělaný pro lidi, pro děti a to je důležitý tohle. A když je to Most, tak to je taky bezvadný, že se Mostě děje, to dějou takovýhle věci. Je to tady pěkný, tak už tady nejsem poprvý. Město Most rodiny dlouhodobě podporuje a tato akce je jen jednou z mnoha podobných, které pořádá.